Dalším bodem je zpráva kontrolního výboru. Jenom krátce, kontrolní výbor se sešel tedy už 6.9., takže jsme se toho zvolili, který byl plánován, ale se to bylo na 20.9. se odvedu, takže se zdání. Projednali jsme všechny body, které jsme projednat měli, zápis máte, myslím si, že jsme se s ním asi seznámili, já to bude další komentář. Děkuji, diskuze k tomuto bodu. Usnesení, kde vám řeču číslo 10. Zastupitelstvo města, já už jsem si to našel, zastupitelstvo města bude na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 6.9.2017 pro přijetí usnesení. Takže to je 13. Ano, to je 13. Takže dneska je to vám.